Co dávají dneska? Uklid, vole, běž. Dobrovolnej. No. Dostaneš je na pichovátko a pytel. Proč to nekodila s tím foťákem? Stačí tě. To fíko, jo. To je teda paráda. Aby měla dokumentaci. To ukážu na mince. S kým jsem spala? Jo, Pěti klukama byl to hodně dobrý mejdan. Honzou. A on za to všechno organizoval. Lukášem, Jirkou. Franta to natáčel. Jo, a pak to prodáme do Německa. Německo by to nechtěli, aby to bylo hnusné. Tam právě chtějí, Hoto! Pak německý pes Afrikály by Já, das ist mein Scheiße, a hej. Tam hraje